Jo, asi funguje. No. Nevím, jestli toto video někomu udělá radost nebo ne, ale já musím to říct. Včera jsem se chytla s tím svým přítelem doma. Asi každá holka se chytla s přítelem doma. Ale víte, oni ti chlapi totiž strašně blbě kecej. A někdy ty holky mají chuť, normálně, kdyby měli nůž, tak by byl sudánský masakr, že jo? A já na něho takhle čumím úplně blbě. A říkám, co já bych na tebe udělala, normálně bych ti uříznula ty tvoje kulky, ale říkám si to v mozku, ne ve skutečnosti, že jo? A pak mě napadla ta věc, ona tam mě napadla už delší dobu, já to praktikuju. Ale pak jsem řekla, že to fakt udělám. Holky, já vám poradím, jak máte si udělat vlastně tričko ze spodňáru svého přítele nebo manžela. Vlastně tím pádem vy ho svým způsobem trošku zabijete. Tady jsou jeho spodky, jsou ještě nový, ještě ji nepoužíval, jo? To jsou spodky mého přítele. Jo, tady to je to tlustý, takhle to. Já jsem si připravila na ty nůžky a já úplně jsem to viděla, že jo. No podívejte se, co dělám, proč jsem takhle oblečena taky. Moment, tady on má ten pytel, že jo. Takže já si to udělám tak. Tak verni si, už máš háje ten tvůj pytel. No. Včera bych ho zabila, ale dneska on zabije mě, protože když si vezme ty spodňáry a budu koukat jeho kulčičky venku, nebude moc nadšenej. Tak jsem mu uřízla pytel, tady ho mám, zahodím ho do koše. A teďka, vidíte něco? Počkej, já mám podprsenku. Holky, počkejte chvilku. Moment. A tady jsou ty jeho spodňáry. A tady, kde má on nohy, my dáme ruce. Kde má pytel, my dáme hlavu. A máme krásný tričko. A můžeme jít cvičit. A zabalit si novýho chlapa, ne takového prděse, ale je to pěkný, víte. Tak nic, končím. A příště něco zase vymyslím.